Tak schválně, pojďme řešit taky trochu tu Severní Koreji. Severokorejci bojují proti Ukrajincům v ruské kurské oblasti, hlášení první dezertéři. Tak, tady já jsem četl ten článek a v podstatě je to o tom, že uh, kievské, teda ukrajinská pravda, jo, takže list ukrajinská pravda, říká, že byli teda, že ty že ty severokorejci, kteří jsou nyní na Ukrajině na tom nějakém cvičení, takže už v současné době teda bojujou v Kurské oblasti a že už první zdrhli a prostě dezertovali a byli zajaty Ukrajinou. Jo, další, další věc je, ještě o tom mluví uh, Kiev Independent, jo, což uh, tyhle ty dvě... Tyhle ty, uh, dva tisky vám řeknu jako, že uh, nejsou z mého hlediska extrémně důvěryhodný. Jo, nejsou z toho ne kvůli tomu, že by občas neměli pravdu, ale prostě oni jsou ochotní používat zdroje, které jsou. Často dost divoký. Jo, jakože prostě někdo prohlásil. Nějaký oficiální zdroj mají. Jo, prostě vždycky je to, vždycky je to o tom, že. Není to, není to o tom, že by to nebyl jako super důvěryhodný zdroj. Je to spíš o tom, že nemají žádný důkaz, kromě toho, že nějaký důstojník jim něco řekl. Jo, což jako cool ale hodně těch věcí, které hlásil, jak, jak, jak ukrajinská pravda, tak prostě Kiev Independent se neukázali nezbytně prostě pravdivý, což chápu jako s tím způsobem, že fakt čekování v době války je takový komplikovaný, ale prostě mám k tomu nějakou jako menší důvěru. Proč k tomu mám menší důvěru? Momentálně kvůli tomu, že kdyby to byla pravda, tak bych očekával, kdyby to byla ukrajinská pravda, tak bych očekával, že jako, ukrajinský, jako ukrajinská vláda, ukrajinský prostě vládní instituce budou strašně rychle držkovat. Jo, jakože kdyby se prostě objevili, tak by o tom začali prostě nějakým způsobem piskovat v OSN nebo prostě někde. Prostě začali, jakože byla by to věc, kdyby to byl prostě Zelenský řekl bla, bla bla Nebylo by to ukrajinská pravda řekla, že nějaký důstojník řekl, bylo by to vyloženě tady tohleto. Jo, což zase to neznamená, že to nebudeme mít do týdne. Jo, aby bylo jasný, v tuhle Chvíli to vyloženě může být tak, že probíhá tohle. Skutečně tam jsou teda Ukrajinci, jsou tam v kurské oblasti ty severokorejskí vojáci a super důležitý je, že jsou to severokorejský vojáci. Nejsou to severokorejci, kteří slouží v ruských, ukra... v, ruských ozbrojených silách, jsou to severokorejskí vojáci. Velký rozdíl, obrovský rozdíl. Jo, můžete mít prostě severokorejce, který, je, který se rozhodl ze své svobodné vůle, jestli něco takového existuje v severní Koreji, se přidat do ruské armády. V tu chvíli by to prostě byl jako ruský voják technicky vzato, je jenom prostě pod jakože severokorejské národnosti, ale, ale ruský, ruský, voják ale, nebo prostě minimálně pod ruským velením, rozdíl je s tím, když máte prostě, že to je severokorejská armáda, že prostě vezmete divizi třeba, což je to, co severokorejci nejspíš teda udělali, že skutečně vzali divizi vojáků, potenciálně dvě, protože už se tady mluví o desetitisících vojácích, což je zase komplikovaný, co to ve skutečnosti znamená, ale že by prostě vzali tyhle ty dvě nějaký, dvě nějaký divize a poslali je, poslali je na trénink a kdyby je nasadili, kdyby to prostě bylo pod stále severokorejským velením, jo, což za normálních okolností, i kdybyste to dali pod ruský velení, tak je to stále akce toho, toho národa konkrétního nebo te, té země. To znamená, že je to furt jako severokorejská armáda ako, akorát pod ruským velením. Jo, tam byste samozřejmě s tím mohli začít, začít časovat tím způsobem, že říct ne, to jsou dobrovolníci ve skutečnosti, což víme, že Ruská federace už zkoušela někdy dříve, že jo, kdy, prostě, kdy v roce 2014-2015 se objevili totálně ruský dobrovolníci, kteří byli turisti, kteří vyšli v ruských uniformách bez vlajček, vlajček bojovat za Donbass. Ale, takže víme, že tady tohleto se může stát, ale myslím si, že zase mezinárodní, Uh, mezinárodní ty, uh, mezinárodní názor by pravděpodobně byl na tom, že prostě je to sever, severokorejská armáda v tu chvíli. Ovšem, máme tady další věc a to je, že uh, KLDR do armády prý narukoval tento týden 1,4 milionu lidí. A to se, tady je super důležitý říct, uh, že severokorejská armáda tak, jak funguje, tak jak funguje, tak funguje tím způsobem, že máte relativně dlouhou uh, vojenskou službu. Jo, takže to narukování do armády je v podstatě o tom, že lidem přijdou lístečky na nahlašte se, musíte přijít a tak dále. Takže oni prostě narukovali tohleto do armády, protože to je to, co, to je to, co, se děje v podstatě každý rok. není to ani nezvyklý číslo, protože oni mají tu armádu docela velkou a docela jako, mám pocit, že snad u nich trvá ta vojenská služba snad tři roky, nebo tři roky plus ještě nějaký bonus, bonus nějakých jako civilních prací, co musí dělat, anebo je to ještě delší, prostě deset let, oh fuck, 10 let. Já mám pocit, že, že, tam je, že tam nějaká ta vojenská část je to a potom je tam ty, ty civilní práce, ale v podstatě pracují tři roky podle druhu zbraně. Já, já mám, já mám pocit, že on je to nějak tak, jakože, že, jsou vyloženě v armádě v armádě a pak je, tam, pak je tam ta část, kdy jsou v továrně, ale jsou v armádě. Jo, jakože je to tímhle tím způsobem, nebo prostě dělají ty jejich tunely, nebo prostě cokoliv takovýhleho. Ale prostě je to, je to super dlouhý ale to co, je, to, co je... tady, platí to i pro holky. mají tam i. Já mám pocit, že on je to zase nějakým způsobem omezený u ženských, ale jo, mají tam maj ten ženský. Ta, ta, důležitá věc je, že v tuhle chvíli to nezbytně jako neindikuje, jo, jako, že by to nezbytně neindikovalo něco extrémně jiného z normálu. Ovšem, a teďka tady přicházíme k tomu, že to, co, to, co říkají, je, že tohle to udělali kvůli tomu, že prostě Jižní Korea začíná být super agresivní. Jo, takže Jižní Korea začíná být super agresivní, a to znamená... Uh, to znamená, že to, že oni musí potenciálně bojovat. A podle, podle a podle nějakých dalších informací, které mám, tak po sobě, po sobě, teďka, nebo po sobě, oni nestřílejí po sobě, ale střílejí tak nějak vedle sebe nebo minimálně provokativně. Takže že ty stahy jsou teďka takové vyhrocenější, jo, že věci jsou vyhrocenější a tady říkají prostě, že pokud vypukne válka, Jižní Korea bude vymazána z mapy. Jsme připraveni ukončit její existenci, protože chce válku. Tak a teďka, jak tady tohleto všechno interpretovat? Takže v v první řadě uh, myslím si, že Severní ani Jižní Korea nechtějí reálně válku. Jo, protože myslím si, že tak jak, tak, jak ten systém může mít nějakou jako deziluzi kolem své síly, tak si jsou pravděpodobně stále vědomí, že ta síla není zase úplně jako taková, jakou by nezbytně chtěli, už jenom z hlediska jako letectva. Jo, protože letectvo jako severokorejský je docela nešťastný. Jo, což je věc, která by pravděpodobně na, těch, na, tom bojišti měla docela vliv. Je pravda, že samozřejmě Soul je v dostřelu snad jako tý déle, dostřelný, a déle, déle dělostřelectva, takže jako Soul by dostal docela na frak a bylo by to, byla by to hnusná, hnusná válka, protože mají v ohromný množství vojáků, mají v ohromný množství dělostřelectva, byl by to, byl by to řeš jak hovado prostě. Ale je trošičku nepravděpodobný, že by si mysleli, že by to bylo extrémně pozitivní, jako pro, pro Severní Koreu. Jo, myslím si, že tady tohle je podobný si, silácký řeči, jako, jako, jsme poslouchali dlouhou dobu. Ty vztahy jsou vždycky vyhrocený, a ty vztahy se nějakým způsobem zase jako, ne, ne že by se uklidnily, ale prostě jde to trošičku ve vlnách, že se vždycky vyhrotí a kolikrát se vyhrocují především před americkými volbama a především po amerických volbách. Jo, jakože to je jedna z věcí, kdy se ty věci dělají. Ovšem, tady bych řekl, a ty tunely jsou velký problém. Jo, ale z tunelu se nedá střílet. Jo? To znamená, že ty musíš vytáhnout tu techniku stále ven. Takže pokud chceš střílet a letectvo ovládá oblohu, jako jeho korejské letectvo ovládá oblohu, tak stále je to problém, především pro ty, pro ty, pro ty, pro ty co by tahali z tunelu věci. Není to, myslím si, že dobývání Severní Koreji by bylo absolutně příšerný, jo, naprosto, naprosto šíl, šílený a tak dále ale jde o to, že ten konflikt by nebyl, nebyl by takovej, že by to extrémně vyhovovalo Severní, Severní Koreji. Jo, jakože to si myslí, že z tunelu se nedá střílat. No ne, tím způsobem by si mohl dělat pořádnou invazi, jako. Tady jde o to, že takhle, v žádném případě, znovu, v žádném případě nemá smysl, jakože nedává smysl podceňovat Severní Koreu tím, že mají ohromné množství věcí, co dělají boom. Jo, mají ohromný množství věcí, co dělají boom. A jestli jsme se něco naučili prostě z Ukrajiny, tak je právě tohleto. Že když máte dost věcí, které dělají boom, tak můžete dobít pozice, které jsou docela dobře bráněné protože to prostě rozbombardujete efektivně. Jo, ten, problém, ten problém, který tady, tady je, tak je to o tom, že by to bylo neuvěřitelně krvavý pro Severní Koreu a existenčně jako dost nebezpečný. Jo, že to není, není to konflikt, který úplně nezbytně chtějí. To je prostě ta, ta věc, jakože že není to jako tohle to z hlediska z Hladinska a severní Koreje je to víc jako mávání uh, mávání zbraněma, protože se to vyplatí mávat zbraněma. A tady bych extrémně řekl, jo, a tady bych extrémně řekl, že to ještě před pře, předpřipravený, nebo jakože že ten jeden z těch důvodů, proč tohle to přesně dělají, je za předpokladu, že skutečně jsou teda severkorejští vojáci severkorejští vojáci na Ukrajině, nebo v tuto chvíli v Rusku, jako v Kursku, ale potenciálně, jako bojují, bojují s Ukrajinci, tak tady tohle to dává, dává smysl pro odraž, odrazení uh, Jižní Koreji, aby posílala nějakou extrémní pomoc. Protože za předpokladu, že by Jižní Korea měla pocit, že Severní Korea může zautočit, ačkoliv sami taky ví, že prostě ty ztráty by byly nehorázný a tak dále, ale pokud by měli extrémní pocit, že Severní Korea zautočí, pak samozřejmě Jižní Korea není úplně nadšená zbavovat se jakýkoliv munice, jakýchkoliv tanků, jakéhokoliv dělostřelectva, jakýkoliv techniky, kdyby Severní Korea měla zautočit. Jo, to znamená, že oni by neměli ne nezbytně jako nadšený do toho něco posílat Ukrajině. Takže tady tyhle ty vě dvě věci můžou běžet paralelně. Právě z toho důvodu, právě z toho důvodu, že e, chtějí vlastně vytvořit ten tlak, Jižní Korea potenciálně může být napadena. Je to nebezpečný super, e, Jižní Korea v žádném případě nemůže se zbavit teďka zbraní a zároveň severokorejci teda uh, jsou používaný proti Ukrajincům, takže to znamená, že prostě tady, tady můžou balancovat, balancovat tyhle ty dvě věci proti sobě. Jo, jakože vlastně ten velk, to velký riziko, o který jsem mluvil před, v tom minulém videu, kdy jsem říkal, proč si myslím, že právě severokorejci nepůjdou na Ukrajinu přímo, tak bylo kvůli tomu, že Jižní Korea by mohla potenciálně poslat, uh, poslat ty zbraně. A to je právě ta věc, kterou to, to tímhle tím vykrývat. Jo, jakože prostě vytvoří zároveň ten tlak, aby Jižní Korea nechtěla poslat zbraně. To samozřejmě negarantuje, protože jako Jižní Korea je taky narvaná zbraněma a mají jako různý systémy, které třeba nemusí nezbytně chtít v tuhle tu chvíli používat. Jo, takže je tam, je tam nějaká stále, stále potenc, jakože je tam stále potenciál, protože můžou se nějak rozhodnout, anebo můžou tuhle tu hru hrát taky, to znamená jako, že když vy, tak my, tak, tak my, uděláme něco podobného, ale... Stále si, myslím, stále si myslím že tady tohle je prostě jako vysoká, vysoká hra dojmů, na který jako bude hodně záležet a jsem teda zvědavý, jako co se ukáže, že předpokládám, že to nebude fakt jako dřív než za týden, kdy se teda dozvíme, zdali, zdali ty severkoreští vojáci tam jsou a bojujou, anebo ne. Jo, což, jak říkám, já jsem velice skeptický proti tomu, ovšem to v žádném případě neznamená, že, si, že říkám, že to tak není. Jo, já, jako, já říkám, že si spíš myslím, že ne, ale samozřejmě je tady stále jako šance, že skutečně tam jsou. A jak jsem i říkal, jeden z těch, jedno z těch užití, který je bezpečnější z hlediska vyhrocení toho konfliktu, je, kdyby je používali pouze na ruském území. Kdyby ty, ty vojáky, vojáky Severní Koreje, byly použitý pouze na ruském území a nešly by přímo do Ukrajiny, protože v tu chvíli je to takový jako komplikovanější, jo, že to není, není tak jako jednoduchý, jako kdyby, kdyby prostě severokorejci přímo naběhli na Ukrajinu, jo, protože v tu chvíli můžete jako hovořit o tom, že efektivně uh, Severní Korea v podstatě začíná bojovat proti tomu, že jo, proti, uh, proti teda Ukrajině. Takže tak, uvidíme, jak se to bude vyvíjet.